Ahoj Dobrofáci. Vyslyšeli jsme vaše přání a postupně se rozrůstáme i v kamenných prodejnách. Jednu máme na Praze 9, kousek od stanice metra Vysočanská. Víte co? Pojďte, já vás tam vezmu. Dobrý den. Proč jste se rozhodl zařadit Roof do své nabídky? Myslím si, že značka Roof krásně doplní náš sortiment a pak si bude moct vybrat každý zákazník. Jak byste popsal rozjezd Roof ve vaší prodejně? Tak zákazníci, co k nám chodí, tak jsou dost zvědaví. Hnedka začali brát pamlsky a konzervy, vzorky granulí a zatím máme jenom samé kladné recenze na ně. Jak se u vás Roof na prodejně prodává? Tak na to, že ho máme tady jenom chvíli, tak se prodává velice dobře. Jak jste spokojen se spolupráci s Roofem? Roof jako jedna z mála firem nám pomohla, co se týče i marketingových záležitostí, takže spokojenost je velká. Mají vaši zákazníci nějaký produkt oblíbený? To určitě ano, je to taky produkt, který i hodně nabízíme, protože chutná i tady Selimu a jsou to tyhle pamlsky, na které on už tady celou dobu čeká, že takhle dostane. Máte nějakou zpětnou vazbu od zákazníků ze spokojeností s Roofem? Všichni zákazníci, kteří zatím Roof vyzkoušeli, také byli velice spokojení. Celý shop je kouzelné místo, kde se cítí dobře jak majitelé, tak i jejich chlupáči a já vás sem zvu, abyste se přišli podívat, co všechno se shop nabízí.